Vítej u této vedené meditace pro přivolání partnera duše. Tento prostor je bezpečný, klidný a naplněný světlem. Usaď se nebo si lehni do pohodlné polohy a dovol svému tělu, aby se postupně uvolnil. Dovol si na chvíli být ve svém klidu, pouze být přítomen v tomto okamžiku. Nyní si pomalu zavři oči a jemně přenes svou pozornost k dechu. Nádech a pomalý výdech. A s každým výdechem nech odejít veškeré napětí, které v sobě můžeš nosit. Nech svůj dech plynout přirozeně a bez snahy jej jakkoliv řídit. S každým nádechem přijímáš klid a s každým výdechem uvolňuješ vše, co již nepotřebuješ. Nyní přenes svou pozornost do oblasti svého srdce, do středu své hrudi. A představ si, že se zde rozsvěcuje jemné a teplé světlo, které je tvé, které je tvou pravou podstatou. A s každým nádechem toto světlo sílí a s každým výdechem se rozšiřuje do celého tvého těla. Prostupuje tvou hruď, tvé páže, tvé břicho, tvé nohy i tvou hlavu a postupně naplňuje každou buňku tvého těla klidem a bezpečím. Nyní si jemně uvědom, že nad tebou je přítomné vyšší světlo. Světlo božského zdroje, které je čisté, laskavé a všudy přítomné. Dovol si na ně napojit přirozeně a bez námahy. A vnímej, že jsi veden, chráněn a podporován. V tomto spojení svého srdce nyní vyslov duchu svůj záměr. Napojuj se na božský světelný zdroj, na světlo veškerého života, pravdy a lásky. Otevírám své srdce lásce, která je v souladu s mou duší. Dovol si chvíli vnímat ticho a vnímej, co se v tobě přirozeně odehrává. Možná ucítíš jemné teplo, klid nebo otevřenost a vše, co přichází, je v pořádku. Přichází přesně tak, jak má. Nyní si představ, že ze středu tvého srdce vyzařuje jemné světlo, které nese tvou jedinečnou frekvenci
lásky, pravdy a autenticity. Toto světlo se přirozeně rozšiřuje do prostoru kolem tebe a bez jakéhokoliv tlaku nebo očekávání vysílá jasný signál do vesmíru. Tento signál volá partnera tvé duše, bytost, která je s tebou v hlubokém souladu, která tě vidí, respektuje a přijímá takového, jaký jsi. Dovol si vnímat, že tento člověk existuje a že je na své vlastní cestě, stejně jako ty. Nyní vaše energie se již začínají přibližovat a mezi vámi vzniká jemné pole přitažlivosti založené na pravdě a lásce. Možná už vnímáš pocit blízkosti, důvěry nebo klidu. A dovol tomuto pocitu, aby se v tobě postupně rozšířil. Představ si nyní jemnou přítomnost před sebou a dovol si vnímat její energii, aniž bys potřeboval vidět konkrétní podobu. Vnímej klid, porozumění a přijetí, které z této bytosti vyzařuje. Mezi vašimi srdci se přirozeně vytváří světelné spojení a tímto spojením proudí láska, která je čistá, svobodná a bez podmínek. Dovol tomuto proudu, aby naplnil celé tvé bytí a ukotvil se v každé buňce tvého těla. Nyní, duchu, vyslov: jsem připravena přijmout lásku, která je v souladu s mou duší. Otevírám své srdce vědomému a naplněnému vztahu. Já jsem bezpodmínečná láska a stejná energie ke mně přichází. A nech tato slova jemně klesnout do svého nitra a dovol si je skutečně procítit. Uvědom si, že tento proces již byl zahájen a že tvá energie se otevřela a sladila s frekvencí lásky. Partner tvé duše je na cestě a vše se děje v dokonalém načasování. Důvěřuj životu a dovol věcem přicházet přirozeně a bez tlaku. A nyní přenes svou pozornost zpět do svého srdce a vnímej jeho rytmus. Tvé srdce je klidné, otevřené a silné a láska v tobě proudí přirozeně. Zůstaň chvíli v tomto pocitu a dovol mu, aby se v tobě plně ukotvil. Děkuji, děkuji, děkuji. Nyní se začni pomalu vracet zpět
do svého těla a do přítomného okamžiku, tady a teď. Prohlub svůj dech a vnímej své tělo, svá ramena, ruce i své nohy. A s každým nádechem a výdechem si čím dál více přítomný. A až budeš připravený, pomalu otevři oči a zůstaň ještě chvíli v klidu, aby se celý prožitek mohl přirozeně ukotvit. A já ti děkuji za tvou odvahu žít bezpodmínečné lásce, v plné důvěře